Mohli bychom mít reprezentativní kalendář na příští rok. Jako my, víš, první oddělení. My jsme si ho taky na prezidiu vždycky nechávali vyrobit. Tady nejsme prezidium. Ty bys to mohl rozdávat jako dárky. Já? No, jasně. Státním zástupcům, znalcům. Pepíku, poslouchej, pokud vím, tak první oddělení vždycky k novýmu roku dávalo PFK. Rozumíš? PFK. A tak to zůstane, ano? Jo, jo. Já mám známýho, který tyhle ty kalendáře vyrábí. A když se to zadá teď, tak on má volnou tiskárnu. Na konci roku už má mraky práce. A kluci z Okta by nám to mohli zadarmo nafotit. Dobře, já ti to usnadním. Prostě budou PFK. Rozumíš? Prostě PFK. Díky. Taky děkuju. Já můžu přijít jindy. Chlapi, volali z Okta. Fotograf má odpoledne čas začít dělat ten náš novoroční kalendář. Jindy, dostali jsme echo, že ta Vietnamka se probudila z umělýho spánku. Přeložili Sára na jibku, tak jdem za ní. Aha, to musela být hodně velká bomboniéra, že vás za ní pustí takhle brzo. To víš, operativec musí být lišák, co si nějakou cestu za plot vždycky najde. No, no. Mám tady fotky na ten kalendář. Nemám čas. Já to potřebuji schválit, aby se to mohlo vyrobit. Máš to schválený. Dobře. Děkuju. Kozák to údajně embargoval, že se to musí okamžitě zničit, ale už bylo pozdě. Korejs už nám to stihnul poslat na podatelnu. No teď mi to naše zapisovatelka přinesla. To musíš vidět. Ne, to, stav se.